Já vás zdravím z pražského letňanského výstaviště, kde třetím dnem probíhá konference Future Forces Forum 2024 a mým hostem je tady pan Vladimír Sokolovský, obchodní ředitel Tatra Export. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, na jaře jste představili novou generaci Tatra Force, což je tedy to armádní, ale nejenom armádní vozidlo. Co vlastně je v něm nového? Skutečně na jaře na Eurosatory v Paříži jsme představili novou generaci Tatry Force, generaci 3. Technologie výroby tohoto vozidla se zjednoduší oproti předcházející verzi technologie generaci 2. Model generace 2 byl v podstatě bez elektroniky, teď bude elektronicky řízený motor, displeje v kabině, takže tohle je další posun a výkonově se to vozidlo taky posouvá. Napadá mě ta technika, není tam možná trochu na škodu, protože čím jednodušší to auto je, tím opravitelnější je. Jak jste nad tímhle přemýšleli? Tenhle názor tady převládal dlouhou dobu. Něco na tom určitě je, nicméně ten posun v armádách je modernizovat modernější vozidla. Ty uživatelé jsou zvyklí na modernější prostředky, větší komfort, ale je to spojeno i s tím, že ty vozidla se pak dají lépe využívat pro instalaci speciálních zařízení, kde už potřebujete mít nějakou elektroniku v základu toho auta, aby to bylo schopno spolupracovat. Jaká ta speciální zařízení jsou teda, o čem mluvíte? Jsou to třeba prvky, kde potřebujete data z toho vozidla pro systémy, které jsou instalované na vozidle. To znamená, pokud se nebavíme o jednoduchých vozidlech, jako je valník nebo hákový nakladač, ale bavíme se o zbraňových systémech, případně elektronických systémech, případně systémech řízení palby. Pro koho je tedy vlastně všechno vozidlo určeno, kde se dá použít? Dá se použít jako základní vozidlo pro přepravu materiálu a osob, známý valník, provedení 6x6, 8x8 nejčastěji, ale může to být klidně i 4x4. Pak dodáváme pro naše partnery podvozky, pro jejich systémy, jak jsem zmínil, zbraňové systémy, elektronické systémy, ale i další logistická vozidla, cisterny a tak dále. Jeřáby, vyprošťovací vozidla. Není to teda jenom armádní použití, ale je to vlastně jako složky záchranné obecně. Určitě se to dá tak říct. Jo? Hasiči, záchranné složky, civilní ochrana, samozřejmě armáda. Když jsem shrnul tak jako ty novinky, co je tam ten highlight, co je za vás to nejdůležitější, co vlastně jako to auto má? Nejviditelnější je samotná kabina a interiér té kabiny, kde došlo k té největší inovaci, největší modernizaci toho vozidla. To, co není vidět, jsou některé změny na podvozku, které ale přispívají těm vyšším výkonům, které jsem zmiňoval. Ta kabina, v čem je teda jiná? Říkal jste nějaký interiér jinak, že to není tak spartánské možná a je tam nějaká technologie. Jak se třeba vyrábí ta kabina? Protože vím, že je poměrně speciální, že se dá měnit. Je to tak, kabiny se dají zaměňovat, ten podvozek je na to připraven, na to, aby se daly vyměnit kabiny takzvané soft, měkké, bez pancéřování, za kabiny pancéřované, různých stupňů odolnosti, které taky v rámci Czechoslovak Group vyrábí firmy ve skupině. Je to připraveno na to, aby to mohli vojáci udělat v polních podmínkách. Takže to je konstrukční detail, dá se říct. Auta už vyrábíte, kolik jste jich stihli zatím vyrobit letos? Auta už vyrábíme, nicméně výroba, řekněme, sériových vozidel naběhne až v příštím roce. Kolik je kapacita výroby na rok napočítaná? Kapacita výroby celkem Tatra Trucks v současnosti vyrábí něco kolem 1700 vozidel ročně. Jak to zvládáte vlastně? 1700 není úplně málo při takhle velkých a složitých autech. Chcete víc, zvládnete víc a nebo jste na limitu? Chceme víc a věříme, že zvládneme víc a děláme proto kroky, abychom tu kapacitu výroby navýšili. Jaké kroky děláte? Jsou to investice do dalších prostor, do technologií. Takže nějaký horizont toho, kolik budete vyrábět, máte? Určitě. Chceme se dostat někde k 2,5 tisícům vozidel v průběhu 3 let. A kde ta výroba probíhá? Je to všechno v Česku? Ty čísla, o kterých mluvím, jsou pouze čísla, které se produkují v Česku. Výroba probíhá v Kopřivnici a bude se plánovat ještě rozšíření výroby v rámci regionu. Teď jste představili třetí generaci, jak dlouho trval její vývoj a máte nějaký plán? Chápu, že to je poměrně jako asi předčasné o tom mluvit, ale máte nějaký plán už na třeba další? Co se týče vývoje, nepracujeme úplně jako běžné automobilky, které vyrábí osobní automobily. U nás je to období, kdy vyrábíme jeden typ vozidla poněkud delší. Je to svázáno s tím, že naše kontrakty s armádami jsou několika leté, takže musíme ten samý typ armádám dodávat.
a až pak můžeme přijít s nějakým novým, to musíme zase provést vojskovými zkouškami a tak dále, aby byl akceptován v armádě. Takže u nás to není tak rychle, jak by se dalo možná očekávat. Jak ta komunikace potom probíhá? Jak získáváte vlastně tu zpětnou vazbu od armád? Asi nejenom té české, ale ostatní, které používají Tatru? V podstatě okamžitě. Získáme ty zpětné vazby rychle. Nemáme negativní zpětné vazby, rozhodně ne na výkony podvozku. A nasloucháme samozřejmě našim zákazníkům, díváme se na trendy, které jsou na poli logistických vozidel a dalších kolových systémů, které jsou použitelné na podvozku Tatra. Takže sbíráme informace a podle toho inovujeme svoje výrobky. Samozřejmě učíme se i na vlastních chybách, takže všechno to dáme do jednoho balíku a vyvíjeme další verze. Co vám se na autě líbí, vám osobně vlastně nejvíc? Rozhodně se mi líbí kabina. Rozhodně je to skutečně posun úplně někde jinde, než byli doteďka naši zákazníci zvyklí od Tatry dostávat. Takže rozhodně kabina. Interiér, automatické převodovky, elektronika, displeje. Co jsou vaše jako obchodního ředitele nejzajímavější trhy? Kam vlastně se chcete všude ještě dostat? A kde už jste? Armáda České republiky už si u vás taky auta objednala? Říká se, že nad Tatrou slunce nezapadá, což je pravda. Tatra je vlastně po celém světě. Armády od zemí, jako je třeba Thajsko, až po země, jako je Brazílie, to znamená, dokážu si samozřejmě představit země, kde bych chtěl být. Rozhodně by to byly Spojené státy, což je asi velký cíl. Ale skutečně máme partnery po celém světě. Spojené státy jsou velký cíl, proč? Je to těžké se na ten trh dostat? Určitě, je to velká země, velká armáda a my jsme středoevropská, relativně malá země, takže jejich potřeby jsou jinde, mají domácího výrobce, takže je to velká výzva, ale dokážu si představit, že i tam můžeme uspět a pracujeme na tom. Česká armáda, jak jsem říkal, už si u vás v rámcově zatím auta objednala. Kdy s nimi začnou jezdit? Plnění toho kontraktu mělo být někde mezi lety 25 až 31. Přesné počty v tuto chvíli nejsou úplně známy, protože ministerstvo bude podávat výzvy a my na základě těch výzev budeme plnit. Jaké teda vlastně jsou ty výhledy? Máte aspoň nějaký odhad, že to bude ročně 200 aut, protože maximálně podle mě ta zakázka je na 800 aut na těch 5 let? Je to tak, je to na 800 aut na 5 let. A vlastně vy nevíte, v jakém jako horizontu to přijde? Úplně přesně ne. Jste na to připraveni vlastně? Jsme na to připraveni, ne samozřejmě úplně všechny 800 najednou, to asi ani nebude požadavek armády, ale jsme připraveni na ty počty, které by mohly přijít. Co jsou další trhy, ty evropské a případně NATO, kromě těch Spojených států, o kterých jste mluvil, kam ta auta půjdou? A už to víte 100%. Co můžeme asi říct, a je to známé, tak Slovenská republika zvažuje přistoupení k rámcové smlouvě. Už tam proběhly nějaké diskuse nebo možná i nějaké rozhodnutí na úrovni vlády. Počítá se, že se připojí možná i další země, východní části zemí NATO. Uvidíme, které to budou, pokud teda nějaké další. Ale vozidla Tatra jsou třeba i v Bundeswehru, jsou u americké armády dislokované v Evropě, jsou v Holandsku, v Belgii, projekt na 879 logistických vozidel z roku 2020, který v příštím roce dokončíme, dodáme posledních 240 vozidel, takže je to víc armád v rámci NATO, které využívají vozidla Tatra a mají zavedené v armádách. Uzavírá obchodní ředitel Tatra Export pan Vladimír Sokolovský. Děkujeme. Děkuji. Ode mě je to pro tuto chvíli z Future Forces Fora 2024 všechno.